Potom nic nevím. Mluvit to umíš, ne? Tak si dámu, ano, poprosíme dámu o pomoc. Dáma se postaví taky. Takže seznámí se s předkyní samozřejmě a jsme rádi, že jsme tady tak nějak sešli. Sice moc se neznáme, ale známe se. Určitě se poznáme. Oni pak padnou všechny zábrany. Ale určitě se poznáme. Páně, jsme neznali ani toho druhého od toho našeho. Já zase neznám toho druhého od toho vašeho teda. Takže... A proto jako tobě jako svědku, doufám, že jsi to dosvědčil tomu pravýmu, protože já si na tom svůj stojím. Já si stojím dvakrát tolik. Takže jdeme na zdraví a štěstí našim novým manželům. Ano. A tím všechno v životě vyjde. A si to udělají tak, jak se to představili. A na zdraví.